Prázdniny jsou v plném proudu a s nimi i mnoho akcí v pražské integrované dopravě. Na první polovinu července jsou jako každý rok naplánovány různé výluky, přičemž léto roku 2017 na ně bylo mimořádně štědré. A to je téma dnešního Expressu. Vítejte při jeho sledování. První z výluk zabrala prvních 10 dnů prázdnin na lince C. Opravoval se úsek mezi Florencí a Pražským povstáním. Náhradní dopravu zajišťovala autobusová linka XC přes všechny uzavřené stanice a některé autobusové či tramvajové linky byly kapacitně posíleny. Další výluka na C-čku bude pravděpodobně na podzim tohoto roku. Tím ale výluky metra nekončí. V červenci začala dlouho plánovaná oprava stanice Muzeum na lince A. V první etapě, která potrvá asi 5 měsíců, je uzavřeno nástupiště směr depo Hostivař a vlaky metra v tomto směru stanicí projíždějí. Při potřebě přestupu na tento směr je tak nutno nejprve dojet metrem na můstek a pak přestoupit do vlaku opačného směru. Ve druhé etapě pak bude uzavřeno opačné nástupiště. Tramvajových výluk bylo také mnoho. Jedna z nich, krátká, ale výrazná, se konala na Žižkově. Nejprve byl uzavřen úsek od Olšanského náměstí k nákladovému nádraží a z ohrady na spojovací. Linky byly odkloněny nebo vzájemně propojeny na zastávce Biskupcova a ve vyloučených úsecích jezdily náhradní autobusy. Pak ve druhé etapě byla uzavřena trať mezi nákladovým nádražím a Biskupcovou, což vyvolalo mnohem rozsáhlejší změny. V rámci této výluky byly opraveny hlavně tramvajové křižovatky v ulici Jana Želivského. Stále probíhající výluka tramvají je u Botanické zahrady na Praze 2. Není to ovšem nijak zřetelná změna. 14, 18 a 24 jsou odkloněny přes Palackého náměstí a Výtoň a náhradní autobusová doprava v tomto úseku žádná není. Důvodem této výluky je oprava kanalizace v ulici Na Slupy. I na Letné proběhla menší výluka. Všechny tramvaje kromě 26 mezi Hradčanskou a Štrosmajerovým náměstím byly odkloněny po nábřeží a náhradní dopravu zajišťovala autobusová linka X1. 26 byla ve směru z centra odkloněna na Výstaviště a na druhé straně z Divoké Šárky byla zavedena 36, která končila v normálně nepoužívaném obratišti Špejchar. Na Palmovce už nějakou dobu probíhá komplexní oprava všech tratí v celém uzlu. V červenci začala poslední část, a to v ulici Zenklova mezi oběma tramvajovými křižovatkami. Všechny linky, které na Palmovce nekončí, byly odkloněny ulicí Sokolovskou, případně u Balabenky, a šestka jezdila až na Harfu. Po skončení této opravy by už měla být celá Palmovka kompletně opravena, ale západní výstup z metra, u kterého probíhá bezbariérové zpřístupnění, bude otevřen asi až v listopadu. A poslední, dosud trvající, avšak nepříliš výrazná tramvajová výluka je v Kobylisích. Opravuje se celá trať od Kobylis až k Vozovně, která je tak odpojena od tramvajové sítě. 17 je ukončena na Kobylisích a kvůli nedostatečné kapacitě obratiště pro 3 linky je 24 prodloužena na sídliště Ďáblice. Náhradní doprava není zavedena. Cestující můžou využít pravidelné autobusové linky 145, 162, 169 nebo linky řady 300. Kromě všech těchto akcí začala dlouho plánovaná výluka Negraliho viaduktu, která potrvá něco přes 2 roky. Vlaky od Kladna končí na provizorní zastávce Praha Bubny Vltavská, která je hned u stejnojmenné stanice metra. Vlaky od Kralup a Ústí nad Labem jsou vedeny odkonem přes uzel Balabenka a některé mají úvrať v Libni, což se dá poznat podle výrazně delší jízdní doby mezi Masarykovým nádražím a Holešovicemi, než u pravidelných vlaků. Spoje od Amazonu končí už v Dejvicích a spěšný vlak z Mostu do Prahy končí v Holešovicích. Sdružení přátel veřejné hromadné dopravy vám nabízí možnost zakoupení dopravního kalendáře. Najdete v něm mnoho různých fotografií z České republiky týkajících se především hromadné dopravy. Cena kalendáře je 99 Kč do 20. srpna, poté bude cena 119 Kč až do vyčerpání zásob. Pokud máte zájem, více informací najdete na stránkách www.tram-bus.cz. A na závěr dobrá zpráva. Za několik málo týdnů se konečně dočkáme integrace Kladna.
Do pražské integrované dopravy budou začleněny nejen autobusové linky mezi Prahou a Kladnem, ale také celá MHD v Kladně. Bližší informace vám přineseme v příštím Expressu další měsíc. A to je pro dnešek vše. Sdílejte, lajkujte, odebírejte náš kanál, nezapomeňte nám do komentářů pod video napsat nějaké hodnocení a u dalšího Expressu příští měsíc. Ahoj!